Další významný faktor je, jestli prodávající skutečně propustil ze svého srdce a života nemovitost, kterou prodává, a důležitý je účel prodeje. Prosíme o vyčištění účelu a záměru souvisejícího s prodejem i souvisejícího s koupí. Prosím, aby nemovitost byla prodána nebo koupena s čistým úmyslem. Někdo si totiž prodejem řeší třeba obtížné traumatické rodinné vztahy, jiný si koupí, řeší traumatické vztahy, nebo si dokazuje přes své ego, že na to má. Takže úmysly opravdu nemusí být vždycky čisté a jsou potom brzdící silou v převodu nemovitosti a peněz a nemusí přinést štěstí další osobě. Aby byla nemovitost prodejná, potřebuje být karmicky vyčištěna, aspoň jak nejvíce to v danou chvíli jde, a potřebuje se stát zdrojem pozitivní energie. Takže používáme vzestupný a sestupný zemský proud, ladíme nemovitost na nejvyšší zářící lásku a děkujeme, že se stává zdrojem lásky, porozumění, odpuštění a má takový magnetismus, který přitahuje